chci první zeptat, co vy vidíte jako hlavní problém české politiky a jak byste ho chtěl změnit, pokud se stanete poslancem? Takže já bych nejdříve řekl, že poslední cyklus vlád společně s hospodářskou krizí vrhl občany České republiky do velmi špatné situace. Došlo ke krizi morální, krizi ekonomické, krizi etické, vlastně bez jakékoliv vize do budoucnosti. Hlavním problémem, který já bych se pokusil odstranit, je korupce, jelikož tato společnost je celá prolezlá korupcí, už je to v podstatě nemoc. Zajímám o pracovně právní vztahy, o důchodovou reformu, takže kdyby se tady přestalo krást, tak je to dvakrát tolik peněz například na důchody. A teď už jsou dány ty konkrétní otázky. První je taková, jaká je výše českého státního rozpočtu? Tak vidíte se, tyhle ty přesný statistický čísla si může každý dohledat někde prostě v nějaký ročence. Já jsem ve svých článkách nikdy žádná čísla neuváděl, protože čísla se mění, jako například volební preference. Volební preference zejména korespondují s tím, kdo si je platí, takže vidíte, každé číslo je naprosto jiné. Takže... No, my se na to ptáme proto, protože vycházíme z předpokladu, že každý poslanec každý rok hlasuje o nejdůležitějším zákonu roku, což je závěrečný účet, takže rozpočet. Takže ptáme se na to, jestli zhruba má pojem o tom, kolik zhruba je ten rozpočet. Samozřejmě nejde o to přesné číslo. A chceme od všech kandidátů nějaký tip, aspoň když to teda přesně neví. No tak já takhle já nerad typuju. Já prostě říkám, že většina těch čísel se prostě jednoduše nechá dohledat a ten rozpočet to je složitá otázka. Další otázka je, kolik je minimální mzda v České republice? Minimální mzda je něco kolem 8 000 a hnedka k té minimální mzdě bych dodal to, že jeden z důležitých ukazatelů je to, že my chceme prosazovat minimální mzdu až do výše 14 000, to znamená vlastně poloviny průměrné mzdy, jo, což je relace mezi minimální a průměrnou mzdou, což je velmi důležitý ukazatel v zemích Evropské unie, který tady u nás nefunguje. To znamená, se pohybujeme někde kolem 50 korun na hodinu. Další otázka, kolik je cizinců v České republice, těch legálně pobývajících? Tak podívejte se, tohle je opět číslo, který je sporný, protože je to nějakým způsobem spočítané, dá se to dojít v nějakých statistických tabulkách, nicméně je určitě hodně cizinců, který někdo třeba do těch tabulek ani nezahrnul. Takže, těch nelegálních určitě, já se ptám na to oficiální číslo, kolik je těch legálně pobývajících. Oficiální číslo je tady poměrně zhruba jako přesně číslo, kolik tady je cizinců, vám neřeknu, ale je to poměrně, bude asi dost. My se všech ptáme právě aspoň na jaký typ, že všichni samozřejmě neznají přesné číslo, ale říkáme si, že by poslanec měl aspoň mít nějaký zhruba přehled, kolik je těch cizinců tady může být. Já nerad typuju a říkám, že to jsou čísla, která si každý prostě dohledá, ty čísla se mohou lišit. No to je jedno oficiální číslo, to se nemění ani neliší. Výzkum od výzkumu, takže skutečně... Kolik tady je, to si netroufám typnout. Další otázka. Pravidelně se na evropské úrovni v jedné instituci Evropské unie potkávají premiéři a hlavy států. Je to zhruba jednou za 3 měsíce a rozhodují o těch nejdůležitějších věcech pro Evropskou unii. A my se ptáme, jestli vy jako potenciální budoucí poslanec víte, jak se jmenuje ta instituce Evropské unie. Já, jestli mluvíte o Evropském parlamentu nebo teďka? No, potkávají se tam premiéři a hlavy států zhruba jednou za 3 měsíce a rozhodují o těch nejdůležitějších věcech. Ptáme se, jak se podle vás ta instituce Evropské unie jmenuje? Teď zrovna ten přesný název zatím nekandiduju jako do těch struktur, takže... No, nekandidujete, ale vaše strana potenciálně může být ve vládě a potenciálně váš premiér tam může jezdit. O české politice a třeba ty zahraničně politické styky má, to není zrovna jaksi oblast, kterou já dělám. Další otázka, jak je rozdělena státní moc v České republice? Jak je rozdělena státní moc? Tak podívejte se, co se týče ty státní moci, tak já myslím, že tady prezident by měl mít větší pravomoce. V podstatě. Tady má vysokou pravomoc vláda, premiér, ten systém je parlamentní. V podstatě není to prezidentský systém jako ve Spojených státech.
A tady já jsem se, co se týče jakoby moci, tak my i ve svých programech se snažíme, aby vlastně úředníci a všichni byli zodpovědní za své činy, to znamená nějaká transparentnost výběrových řízení. Pardon, vy jste říkal, že prezident měl větší pravomoc, jenom tak krátce mi řekněte, co by teda měl mít ještě za pravomoc, kterou dneska nemá. Ne, tak prezident, nemyslel jsem to až tvrdě, prezident má hodně pravomocí, ale jak jistě si teďka všímáte, tak médiemi probíhá, že by se jeho pravomoci měly omezit, což pravice požaduje jakoby za důležitou věc, tak já jsem proti tomu, aby se tyto pravomoce omezovaly. Já jsem se ptal ještě jednou se zeptal na tu otázku, jak je rozdělena státní moc v České republice, na nějaké typy je rozdělena. Na to se právě ptáme všech, takže se na to ptám. Tak je moc výkonná, soudní, takhle, no. A další otázka, kolik je tanků v České republice, kolik tanků má česká armáda? To zase nebudete vidět přesně možná, ale zhruba. To jsou otázky, co si můžu tipnout, protože si myslím, že to číslo jakoby pro mě až není tak důležité, kolik kde tady stojí tanků, takže kolik má armáda tanků, to opravdu jako nevím. Ale tipnete to? Tipnu si, to můžou být nějaký číslo, to bude, každý si to prostě dohledá ve statistice, tyhle ty věci. To jsou věci, které já nikde ve svých článcích ani nikde já prostě jakoby nezmiňuju, protože to se mění různě a... No to byste pak nemohl používat teďka, žádný fakt, který byste nemohl k ničemu odkazovat. Teďka já si myslím, že používám hodně fakt, ale toto jsou konkrétní čísla. Dobře, takže tanky necháme a otázka ale další je, kolik je mešit v České republice, protože třeba hodně mluví třeba tady Hradci o jedné mešitě v Hradci, takže kolik je v České republice? Tak já si jsem, tak co se týče mešit, tak určitě vím, že v Praze, kde vlastně je doktor Sáňka, který je předsedou této, nevím, jestli to je zrovna mešit, ale je tam určitě tam je nějaké muslimské posezení a potom se uvažovalo o mešitě v Brně. Takže jsou dvě, tři teda? Já bych to typoval na ten počet, tohle toho čísla. Další otázka, jak se vyhlašuje válečný stav? Co se musí stát, aby Česká republika někomu vyhlásila válku, kdyby se to teda stalo? Tak já doufám, že to je situace, která se jakoby nestane a že my válečný stav vyhlašovat snad nebudeme, že my se o tom jako strana zasadíme, aby se vyhlásil válečný stav, tak to by musela být výjimečná situace, který my se budeme prostě vyhýbat a my jako strana, která dokonce chce vystoupit z NATO a je proti veškerým státním intervencím mimo Českou republiku, takže my jsme úplně proti. Povězte mi ještě, jak chcete vystoupit z NATO, nebo proč to chcete udělat, když už jste o tom mluvíte? Tak to je, takhle já řeknu, to je, my jsme proti veškerým intervencím v zahraničí, jako je například teďka posílání vojáků do zahraničí. Toto je agenda, kterou já osobně nemám na starost, takže nevím podrobnosti, ale řeknu vám, že chceme vystoupit, protože to navazuje na nějaký prostě helsinský proces a to na to nepovažujeme už za jaksi důležité pro to, aby jsme na něm setrvávali. A já se ještě vrátím k tomu válečnému stavu. My se na to ptáme, protože vy, když budete poslanec, tak potenciálně, kdyby se ta věc stala, tak se ptám, jestli znáte ten mechanismus, co musí proběhnout, aby byl vyhlášen válečný stav. Na to jsem se ptal původně vlastně, když jsem to zeptal jednou. Tak musí proběhnout nějaká prostě výjimečná situace. To znamená, ten válečný stav je aby my bychom šli do války? Válečný stav je prostě právní stav, který nějak definuje ústava. Já se ptám, jestli víte, jak se vyhlašuje válečný stav, to znamená, jestli máte nějakou jakoby znalost ústavy, když jdete do sněmovny. Například, kdyby nás někdo napadl, tak se musíme bránit. No, jasně, ale se tam, jak se to udělá z pohledu českého systému? Já nejsem jakoby zrovna právník, takže z pohledu ústavy nevím, jak je to tam přesně jakoby definováno. Další otázka, jak kolik poslanců tvoří ústavní většinu? To jsou samá čísla, která mě tady... No, život poslance je i o čísle, jako těch základních, tak prostě se na něm ptáme. Na matematice... To spíš o ústavě teda, ústavní většina. Ústavě, tak ta ústavní většina je to, já nevím, kolik teďka
poslanců bude řádově, tak je to nadpoloviční většina. No. Další, a kolik je těch poslanců ještě, když se zeptám? To bych chtěl spočítat. Tak kolik jich je? To nevíte, kolik je poslanců? Poslanců je... Teď je jich tak akorát tady na Česku. No ale tak to je zase, já vím, že nemáte rád čísla, ale jako někam jdete do sněmovny, tak byste asi nevěděli, kolik jich je, ne? Doufám, že ty počty mě nebudou. Takže prostě nevíte, kolik je poslanců. Ale tak vím, ale... A řeknete mi kam? Neřeknu vám to. A už ne, já jsem volič a chtěl bych vědět, jestli víte, kolik je českých poslanců. Jejich... Můžete se podívat, jakoby teď to můžu, přesně, ale přesně, tam kandidujete, tak já bych chtěl, jestli víte, kam kandidujete. Samozřejmě kandiduju, vím, kam kandiduju a doufám, že se tam uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Takže jakoby prostě nevíte, kolik je poslanců, můžeme jít klidně dál, já se jenom ptám, jestli to víte nebo ne. Pojďme dál. Takže nevíte teda, kolik je poslanců. No to vím, ale teď zrovna... Tak mi to pověste, když to víte. Zrovna si nejsem jistě. Tak řekněte teda tip, nebo jakoby buď mi řekněte, to nevíte, anebo mi to řekněte. Pojďme na další, pojďme na další otázku. Takže prostě nevíte. Pojďme na další otázku. Dobrá, tak OK. Kolik je průměrná mzda v Královéhradeckém kraji, v kterém vy kandidujete? Tak, průměrná mzda celorepubliková je něco kolem 25 tisíc. To znamená, že tady se tam mzda pohybuje pod úrovní celorepublikové mzdy, takže bych to typoval něco mezi 20 a 25 tisíc, pan 20 tisíc hrubé. Mezi 25 a 20. Zkuste mi dát nějaký konkrétní tip, já vím, že nemáte rád čísla, ale prostě průměrná mzda je důležitý ukazatel. Tak jestli celorepublikové to je 25 tisíc, tak tady to bude něco kolem 20 tisíc hrubé. Kdy byla založena strana, za kterou vy kandidujete, to znamená každé? 1990. Další otázka. Česká republika měla pronajaté letouny Gripen a teď se jedná o to, že ta smlouva bude prodloužena. A já se chci zeptat, jestli víte, jestli je to pronájem nebo koupě a ne jak dlouho zhruba je. Tak ty Gripeny, to, abych se teda přiznal, tak tohle to je zrovna jakoby věc, která pro mě není jakoby až tolik klíčová. Jo. Kolik je Gripenů, nevím. Ale pro Českou republiku je to klíčová věc. Je to klíčová věc určitě, jakoby je to pro nájem, ale kolik jich je těch Gripenů. Ne, já spíš myslím, jak dlouho je, na jak dlouhou dobu. Je to tak záleží, tak ta doba se může určitě změnit, že jo? No je, ale jedná se o nějaké konkrétní. Jedná se o nějakou konkrétní dobu, ale konkrétní číslo nevím. Jako. Nevíte, jak dlouho. Moje poslední otázka, kolik je oprávněných voličů v Královéhradeckém kraji? To znamená voličů, kteří mají hlas a vy o něj můžete usilovat v těchto volbách. Tak ten kraj má, já nevím, cirka 500-600 tisíc lidí, takže oprávněných voličů bude všichni, kterým je nad 18 let. A kolik jich bude? Řádově to budou 100 tisíc. Tak to je dost jako velký tip, no. Tak já se tam myslím, víte konkrétně, kolik to je. Tak já nevím, když tipnu... 340 tisíc. Dobře, tak jo. Děkuju za odpovědi, to jsou otázky, na kterým se ptáme všech, takže chceme aspoň vidět jako odhad od všech, když to neví přesně, byť samozřejmě některé čísla to jsou. Dobře. Ale tak jo, takže děkujem za váš čas teda. Tak jo, děkujem. Díky. Tak jo.